OK, takže čau, já vás vítám u dnešního videa. Dneska je to video s Ultimate týmu, se zahrajem pack opening. Tak. Hola. Taleru. Máme 12 000 coinů a 500 FIFA pointů. Takže tady to jsou nějaký zásný zlatý balíček, máme. Notres. Tady ten máme, akorát. La. Tak jdeme na první pack a pojď! Edisona, Cavaniho, Di Mariu, prostě takový fréry. Tak pojď, to pojď! Ronaldo, na Itálie, stoper. Jo, Barzali! Jo! Škoda, že to není větší rating. Jde to prodat? Jo, jde to prodat. Oh. Takže Unotres. Pošlo domů, tak. Tak to prodáme. Tak, tohle. Tak pojď, kolik stojíš? Ježiš, to se nechtěla, tak to je jedna. Všechno se pozval na listinu, tak ještě jeden, pojď. Nic. Unotres. Yeah, sorry. Unotres. Čau. 13 000 mincí máme. Hoši, zaplatíme si draft. Jo, to si zaplatíme. No nic, akorát se chci podívat, kolik stojí tady ten hráč. German, on je German. German, we're not German, we're not German. We're not German. German. Dávám tomu hodinu, že se prodá, že se prodá. Že se prodá určitě. Co říkám? No nic, to uděláme pak. German, one of them, one of them, German. Tak hoši, máme na výběr. Buď ve World Cupu, nebo online draft. Pište do komentářů. Tak zatím čau.